hodin 23 a vítám vás u dalšího videa. Dneska s mojí crew jsme se rozhodli natočit minihru Bed Wars. A moje crew je Dumper, ahoj Dumpra. Ahoj. Pan Hejlovec. Ahoj. A pan Čipmánek. Uvidíme se až v aréně. Takže jsme v první aréně a máme tu mapu Chipmunks. Takže určitě tohle se Alvinovi líbí. Jupi. A jdeme hrát. Víte si tam někomu pade internet. Takový. Energy drink. Hele, tak takticky, Hoši. Asi obestavíme postel, ne? No, jdu na to, Hoši. Tady je moje hlava. Prej u Dumpra, hello guys. Jo, mám svoji hlavu. Hello. No, ne svoji, ale obestavíme takhle naši tady betku, v který bude Alvinek spinkat. Jupi, ale večer. Tak, hele, vylezem nahoru, až to musíme jedno, jsem spadnul. Hoši. Ty vole. Tak to podejte bloky. Bloky mám. Nejhorší je, že můžou stromy mít, jakoby, víš co? Já vím, to je Alvinek. Vy už máte věci, jo. Dumper má novej skin, jak můžete vidět. Mě se moc nelíbí. A ten voxel, to je Hitler. Takže musíme jít do voxela. Co je? Halleluju. Co je, Dumpre? Hugin má novou hitku. Chceš jí? Dumpre, aspoň nějakou má, Dumpre. Každý má hitku. Tak pojď nahoru. Ne, já nemusíme mít. Chceš vidět, jaký nemám hejlovec? Tak pojď se podívat. Pojď. Jsem, nemám jí za 3, 2, 1, už nemám hetku. Ježišmarja, pojď. Ahoj. Čekajte, jak vypadám. Pěkně. Ahoj. Vypadáš, no ale vypadáš líp takhle. Jo, taky bych řekl. Mám stavit na... Minuta ticha. Jo, moje. Počkej tu weberku. Ne, moje. To jsem já, kámo. To tě nepočím. Hele, nás nezničí Hitler, jo? Kolik jsem to hodně udělal? No. Počkej zpátky, jako když jsem to udělal. My musíme zničit Hitlera, ne on nás. Chudák. Hitler ho uvraždil. Koho? Toho týpka venku. Týpka venku. Tohle napravo. Koho? Dej tam tu veverku. Ne, co děláš, odpadne. No super. Hejlovec, kudy jsi to udělal? Hitler je v zelených, ne? Jo. Jo, mám to. Ne, Dumpre, já mám teď čas play. Lidi... Jo, to je jednička, já mám taky jedničku. Musím přikážet do kece. Lidi, do komentářů můžete psát, jakou byste chtěli třeba minihru příště, ať můžeme takhle vědět. Ať my pak nevíme ani, co máme točit a tak, takže bylo by dobré, kdybychom věděli, co byste chtěli příště. Ugy, nechceš čas play? Nepotřebuju. Já se můžu koupit, kdybych chtěl. Já nejsem tak chudé jako Dumpre. To je Origovič. Dobrý. Hlavně, že jsi ho neměl. Dole je někdo, dole je Dumpre, ty jsi ani nevěděl, že musíš jít na Minecraft.net, víš. A kdo ti to poradil? Kdo ti to poradil? Jasně, že já. Přesně, kdo mu to poradil, no. Dík. Hugin to teda nebyl. No, určitě jsem ti to říkal. Neříkal. Hej, nerozkupem tu cestu. Dumpre, jo. Jsme nedostali. Nahoru. A proč bysme jí měli kopat? Učte mi ten jeden díl. Nejmá, já potřebuji 2 goldy. Ty, ale kopo tak nám, Hugina. Bacha, dík. Bacha, jdu k nám. A jo! Tak to je v pohodě. Tak to je v pohodě. No úplně. Já to můžu na něj jenom já, viď. Hej, to bude ten Hitler. To bude ten Hitler. To bude na Dumpra. Na Hitlera. On nás zničil. Na, co? No, tak nás zničil. Jako fakt? Jo. To je v prčetí. To je v prčici. Hej, tak to je na ní. Hej, napište vy. Hej, napište. Dumpre, hejlové, za tebou. Pro? Je Dumpre. Já jsem vás spadnul.
napište do chatu smajlíka. Do chatu? To udělá. Jo, napište tam smajlíka a koukněte se, co vám to udělá. Jakýho? Jakýho? Protože udělejte smajlíka, ne, tak koukněte se tady to. Když tam třeba udáte tady to, no protože ono tu dřív bylo, no ještě tu je. Reklama, že jo? Když udáte smajlíka, že vám to napíše nějaký symbol. Ukáž. No, no. Protože jo, dík za jenom. Já se spadnu. Myška. Myška se zahla. Tak nic, tak škoda. Ugine nemáš. Můžeš nás spektátovat, ale. To je gold nemám. To je výhodný nás spektátovat. Potřebuji gold. Já nemám žádný gold, tak dám prv klidu. Vidíte, teď se snažím takhle přetáčet videa, aby jsme nemuseli furt streamovat. Někoho už to ani nebaví a mě už to taky jako moc nebaví, jak vám řek pravdu. Takže jsem se rozhodl i nějaký videa, aby jsme takhle měli. Do komentářů určitě pište, jakou minihru byste chtěli příště a o jakou máte zájem. Kde fatíš, Hugine? Dobře, dobře. Kde fatíš, nahoře? No jo, jsme nahoře. Jo, mám tě. Čus. Tak tě nevidíme. Hej, musíme jít zničit toho Hitlera. No, čus. Hugine, půjdeš se mnou zničit Hitlera? No to bylo super. Youtubera no, nebo Hitlera? Hitlera. Hitler je v blue, já ho vidím v tabu, protože já mám ty hacky tam. Jo, jde, už je zničený. Můj dvoř řekl, že má ty hacky. Není zničený. Právě, jo, že on toho zničil. Tak jdem, ne? Můj, co řekl nevej Damper, já ho vidím v tabu. Jo, tak no, čekejte. Já říkám. Už běžím. Já říkal, že... Jdeme. Damper říkám, já ho vidím v tabu, protože já mám ty hacky. No, říkal, no, já vím. No. Ty jsi debil! Nechtěl bych. Tak to se nepovedlo. Damper, jdi. Jak Damper zdrhá sráb. Radši, vole. Jo, no. Ty, Hugine, to děláš blbě. To dělá blbě, ty takhle. Co dělám blbě? Nebojím se jako ty. Doufám, že tě Hitler neuvraždil. Ne, ona určitě zabije nějaká holka, že ano? Já bych nemohl, kdyby je zabila nějaká ženská Dampra. Hej, ale ten Hitler tady není. On je někde jinde. Voxel v blůčkách. Hele, už jde. Už jde. Hoši. Čus. Já jsem tě zachránil, Dampre, ty to ani nevíš. Má luď, jak ty, Dampre, taky většinou máš luď. Doufám, že tě zabije, Dampre. Dampre. On má flashbow. Pojď, Dampre. Nemá flashbow. Hej, luky nenech, aby zabil Dampra. Ať ví, jak jim tady, když střílí lukem. Ok. Jo, přesně. Ten Hitler ale... On se odpojil. Nice. On se bál Hugina. Tak to jo. Jo, no. Spíš Dampra. Dampra vyděsil. Dampra vyděsil. Lidi, hype do chatu. Všichni napište do komentářů, že to zkouknul celý. Dampra vyděsil. Hashtag Dampra vyděsil. Hashtag Dampra vyděsil. Ne? Ty vole, žlutej. Žlutej. Už. Hugine, po to dáš. Ne. Hitlera vyděsil Dampra. Ne. Hej, dva jsou teď na středu, takže můžu... Nechoď tam, Dampra. Dumper není potřebný, ten je v pohodě. Jedinej nás teďka může zach... Bo. Co to bylo? Tak jdeme do další. Už jsme v další aréně. Ještě pak dáme asi jednu arénu. Uvidíme. Jsme zase v red. A... Uvidíme lidi, kdy to vyjde. Točíme to dneska, co je za den, hoši? Středa? Jo, myslím, že jo, počkej, kouknu. Co děláš, Jailovet? A je středa, ano, je středa. Ano, je středa, takže doufám, že to vyjde v nejbližší době. Dneska to asi nevyjde určitě. Hugine, co myslíš, že dělaj? Nevím, tak jako je plno možností, jako. Tak když je tam Jailovet, tak asi no, to tak jako, asi tak. Tak jako, když tam je Dumper. Ježiš, jako. A Dumper ani nechci slyšet. Nepředstavíme dvě cesty. To by já, ne. Tady to, jak dostala, dělá Alvin, tak tu jsem dělal já, ale tady tu teď jak dělám já, tak tu dělal ten. Na hoši, tak já jsem taky postavit asi svoji celou cestu. A každý bude chodit svojí. Aha, vím, si taky postaví svojí. Ale tak já, hoši, mám tuhle tu. Co teďka stavím? Tak to já vystavím.
Hele, počkej, počkej, já jenom někoho vypnu, jo, momentiček, momentík, moment, jo, dej mi chvilku. O, nedám. Nedám. Zákaz někoho vypnout. Hele, po nás někdo jde. No to je Dumper. Tak já jsem down. No knis, to byl Dumper, no. Tak jako. Kugine, nezvykli na ten můj stream. Dumper všechny vyděsí. Poši, jde do nás žlutej. Já se bojím, ne, nebojím. Hashtag Hugin 23 ho vyděsil. Hashtag Dumper se bojí. Hashtag Hejlovec rašuje. No. Hashtag já rašu s ním. Kcípni. O, dík. Hashtag nemáš záč. Běž ničit, Hugin. Já nemám krumpáč. Prej chcípni, dík. Chcípni, dík. Dík za schody, Hejlovec. To je lux. Zničí to. Jo. Počkej. Já tam jdu, jo. Mně se to moc nechtělo ani nejdřív jako ničit. Na nás možná jde i Blue, jakože. Jo, jde na nás. Tak to zachraňte, Oši. Dámo, Dumper, help. No, Dumper, dobře, Oši. Neboj se, ovle. Není ale na zář. Čus, modrej. Všichni jdou do hele. Nás. Hele. Zabarikádoval jsem postel. Hej, Vukin pokračuje. Jo. Pokračujem v raši. Ngu. To mě skoro schodil jako hoší. Hoší. Hoší, my to zničíme. GG. Hala, ještě zelený. GG, Hugin ho vypnul. GG, Hugin 23 ho vypnul. Já ho vypnu. Tak ho vypnu. Hele, já si koupím asi nějaký jídlo, ne? Mám jeden steak, to nestačí. Oh, děkuju. A jdeme další rushing. Ale doufám, že tahle hra se nám povede, když tam ta se nám nevydařila. Je to suprový, že jsem ani jednou neumřel. Další. Hoši. Dobře, kámo. Dobře, Jilovec, já nemám krumpač. Nebo, já jsem ty vole, já vás kreju, krumpač není. Ne, krumpáč! Tak dělej! Krumpáč nežije! Já mám běžet! Ne! Mě schodil! Počkejte, mě schodil! Krumpáč nežije! Tak jo. Prej, já řeknu, když rešu, krumpáč nežije. Krumpáč nežije. Dej přilákám na sebe! Hoši! Dobře, dáváte si to. GG! Dám přínos. Hoši, já si dám nějaký killa. Já chci ještě nějaký kill. Ona byla nesmrtelná. Oh, to jsem se bála. Hele, jeden už, kde? Já se ho killnu. Hej, lovec, čekej na mě. To nejsem já. Aha, Dumper, čekej. Já se ho killnu. Prosím, dám přino. Ne, prosím, Dumper. Já chci, prosím. GG, já jsem ho zabil. GG, jdeme do další. A máme tu poslední arénu. A je to mapa do oblak. Doufám, že zase budeme vypínat. Jo, pojedeme vypínačky. My se budeme zapínat a je budeme vypínat. Takže jdeme vypínačky, zapínačky. Jdem na to. Stavím na levo. Vy si stavte na pravo. No jo, dobré. Přesně tak. A jako vy dva, Hejlovec a Elvin, si musíte postavit vrchem. Co chodíš po mý cestě? Sorry. Dám přino, bloky potřebuji. Já už taky nemám. Tak já si postavím vrchem, no. Postele, jo? Jo, postele, dělej. Musíme je trošku nalák. Dej mi, dělej bloky. Ok, já tě koupím. Oh. Ale to pak bude tvoje cesta, když mi je koupíš. Děkuji ti. No nic, já jsem na středě. No nic, kupu si krumpáč, aby jsme mohli zapínat, no. Jo, alumine. Teda vypínat. Čau. Hele, Dumper. A jdem vypínačky. Jedu po tvý cestě. Ne. Srát. Dobrej, ne. Tak vy ne. Vypínáme. Chcípni, kde. Lachtan nějakej. Nějakej lachtan jde do mě. Tak vám to řeknu. Po mně jde nějaký lachtan. Lachtan. Jdou po vaší cestě. Hej, jde na nás, jo. Lachtan. Vypne nás. Ne, ty vole. Ne, já jsem down. Zabili mě. Ty vole, ne.
Hoši, jdu spektatovat. Spektra, já jsem ho zabil, no. To bylo možná tou cestou, že ty. Hej, Luke, tak to šlo tou Alvinovou cestou. No. Já vás jdu spektatovat. Takže Alvinová vina, GG. Kámo, vy jste říkali od postele. Ugin to říká, hej, já jdu tom. Takhle, já jsem nevěděl, že gamer nás takhle zabije, no. Kámo, čum na ní, jak má Luka vůbec neví. Já jdu po Adolfovi, no tak už ne. Ale ona fakt vůbec neví, nebo co? Jsem mrtvej, Adolf mě zabil. No už, konečně. Já si vžímu, tak to můžeme slavit. Ale si tam skaky. Jak se dívá jenom. Lidi, tak dáme ještě jednu arénu, hoši. Jo. Ale tak se uvidíme v další aréně, zatím čus. Takže máme tu druhý pokus na mapě do oblak. Ale vy nedoufám, že už nebude stavit na střed, teda nahoru. Nahoru na střed. Ale jako doporučuji takticky jít, obestavět. Tohleto. Mně to píše, že nemůžu spát, jenom v noci. Jo, a to je ta cesta, co do teďka stavit. Mně teď něco napadlo, hoši. Budeš spát. Ne, teď mapa Battleship je v noci, ne? Se hraje. Jo, a nejde i tak spát, ne, když tam jsou lidi. Jde? Jo. Jo, většinou na ní vždycky spím. Hej, nechoďte, Alvin jde podkopávat. Nejdřív ho bystavte po celu dobu, podkopává, dává mu ban. Kde? Tak sorry. Na středě, ne, vole. Na středě, dává mu ban. Dělej, stop. No, počka, to je novinka, Hugin, na středě. Tak sorry za podkopávání. Jak jsem vás předběh úplně na pána. Ježíš Maria. Hoši. Mně se nějak laguje myška. Mně se laguje myška. Hoši, mě se laguje myška. Jdu rychle k nám domů. Co děláte? Jak to prejme? Ach jo. On mě chytil! Na to nejde ještě. Ale jdu nepodkopávat. Duzavu. Já jdu z barik. Já jdu ze zhora. Já je vypnu. Ne, jde do nás, vypne nás. Ne, hoši. Ne, hoši. Nevypnu. Doufám, že nás nevypli. Hej, lovec, vypnu. Ne, hoši, já jsem ho skoro dal. Kde? Co, oni nás vypli? Nevypli. Já jsem vypnul jako všechny, jelou. Já jsem za všechny týmy. Já jako barikádu. Jako já barikádu tady bronza má celou postel, jako no. Hej, mám, Hugina, mám pro tebe 5 ironů. Není potřeba. Kdo modrý chvář? Chcípni! Já jdu s tebou. Alvine, kde? Pojďte. Ty vole. Kámo, čum na můj parkour skill. Hej, jdu za vás. Já nemůžu nic. Nemůžu, já nemám bloky, ale hoši. No? Děkuji ti. Děkuji ti. Já to rašnu, hoši. Já jde debilná. Co? On nemá bloky. Ach jo. Já mám pořádku, mám. Já mám full. Já půl. Ale já full. Ty vole! Hápka, jo? Já jedno. Srdíčko. Jak tam zapad? Ty zapad jak cihla. Ogyne, jdu chce ještě 5 ironů. Tady ponorka podle knínama. Ogyne, na, tady máš kůfa. Tady ponorka podle knínama. Tady byla ponorka podle knínama, zelená normálně. What the fuck? Kámo, já možná ale vypnu. To bych byl velká holka, Ogyne. Jdu na červen. A já jdu za mě, ale já jdu v červeném. Hugin není zvyklý na ten můj skin. Alvine, jdu ti help. Já taky. Tak pojď, no, protože já potřebuji krům. Co někde tebe čumí tady ten týpek ze spoda, frajpaj. No to se teda mám. Jsi říkal. Děláš si kozy, ty jsi to nezničil? No tak nič. Napravil jsem to. Chcete vykopat? Klikám, vole, jak nějaký, já nevím co. Klikač. Já klikám jak nějaký klikač.
Hele, pojďte, blůčka, blůčka. Jdem na modrý. Já mám možná Alvin klik. Oh, týpek si to tam rašuje, červený. Hej, hey, no, to jsem já. Sorry, Dumpre, ale asi zhebneš. Jdeme. Dělej za mnou je někdo. Čus, Tome. Víte, jak je zhebni. Ten modrý na tom vrchu, brzo tam nebude. Čus, Tome. Nic. Jo, ničím. Moji krumpáče, sice pomalý. Ej, Ugi 23 to musí dát. Další Tomáš, teď jsou za mý Tomášové. Dobře. Blue, je Tomáš. To je nějaký divný. Ale hoši, řekněte, zepředu. Jerem. Rekting, hoši. Dumpre je nechal utíct, to je vážně potřeba. Jasný, ale že to nejde YouTube. Jo. Jeden ti utékl k yellow. Jo, fakt. Super down. Kam jde? No čus. Já jdu tady vyklid toho modrýho, vole. Ještě poslední. Já ho vidím. Ne! Mě zabil. Někam šel. Kde je Mugina? U tebe doma. Čus, u tebe doma. U tebe doma pod postelí. Tamhle je. U tebe pod postelí, Hilovec. Kde je? Má Lukando, jo? Má Lukando. Lukando. Hej, tak jsem to nazval já, Luk. No a co? Pojďte, parkour, hoši. Ne, mě se střelili. Ne, já jsem koupil dva meče, má někdo zájem? Já mám meč dí. Já mám 10 bodů ještě. Já budu brečet. To je jedno. Já vám tady vyhodím takhle jako meč, doufám, že nás ne... Řekneme někdo, kde je? Tam nahoře na... U tebe doma! Na stromě, to jsem já tu. To je Alvin, vole, Alvin je čipmánek. Čus! Čus, tam pre. Hoši, já taky lezu, čekejte. Kde je? Já jsem vylez nahoře úplně. Kde je Mugina? Zdrhnu. Ne, já tady nejdu mečem, proč? Ne, ty jdu mě. Já, hoši, Hugo 23 skill! Ne, on nechcípnu. Hoši, rešuje nás, postel. GG! Yes, dobře, hoši! Takže pokud se vám dnešní díl z Bed Wars líbil, nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr, i klidně na Twitchi follow, či přidat si mě na Facebooku, a můžete dát odběr i klukům, který jsou dole v popisku, a u nějakého dalšího videa, či streamu,